Trenér Miroslav Koubek sice o sobě tvrdí, že je pro Plzeň provizorním koučem, tomu ale nějak nezabránilo v tom, aby v letní přípravě svým novým svěřencům pořádně přitopil pod kotlem. Za mě samozřejmě příprava náročná, hlavně pro mě osobně první týden byl, jak bych řekl, trošku krizový, ale zvládl jsem to a ve zdraví hlavně. Bylo to hlavně oběhání, což mě úplně... Bylo to náročný prostě a tak nějak jsem to prostě zvládl. Nechci říct, že v mých letech pořád se cítím mladý, takže nebudu říkat v mých letech, ale prostě jsem to zvládl. Myslím si, že jsem nevynechal ani jeden trénink, což se mi dlouho nepovedlo. Takže já jsem byl spokojený, že jsem to všechno zvládl a ten týden prostě byl náročný. Ale, jak říkal trenér, bylo to rychlý, intenzivní, takže jsme to měli rychle za sebou. Trenér Koubek o konkrétním složení základní jedenáctky pro start sezony logicky mluvit nechtěl, něco málo, ale přesto naznačil. Myslím si, že ještě na dvou, na třech místech máme otazníky, které intenzivně se svými kolegy diskutují. Ohledně defenzivní řady jsou v rekonvalescenci Pernica, Čihák a Havel. Naopak příjemným překvapením byl v létě 18-letý zadák Jan Paluska. Kdybych jednou mohl vypíchnout, který mě mile překvapil, tak je to Honza Paluska, z kterého jsem byl hodně nadšený, že prostě v tolika letech má přehled pomalu jak 30-letý kluk, takže to mě jako hodně překvapil a tam vidím velkou budoucnost u něj. Hejda potvrdil klubové cíle, což znamená skončit do třetího místa a vybojovat pohárovou Evropu i pro příští rok. A jaké jsou jeho osobní ambice? Když bych tak jeden měl nějak říct takhle z hlavy, tak nerad bych končil sezonu, aniž bych dal gol, takže možná abych dal aspoň jeden, dva goly. Viktoria začíná ligu v Teplicích, tam loni rovněž v úvodním kole horko těžko zachraňovala remízu 2-2. V jarní odvetě dokonce západu Češi se Skláři prohráli. Každý ví, že tam je těžká půda, je to velmi dobře vedené mužstvo, je to bojovné mužstvo, budou určitě připraveni, viděli nás, byli tam asistenti v Rakousku, takže informace mají, my prostě budeme chtít hrát svoji hru a budeme se snažit tohoto nepříjemného soupeře samozřejmě přehrát, ale určitě to není jednoduchý utkání, když si vzpomenuji na loňský ročník, tak ani Plzeň, ani Sparta, ani Slávě tam nevyhrála, takže Teplice jsou doma velmi štiplavý, nepříjemný soupeř. A loňský účastník Ligy mistrů může taky sázet na Koubkovo kouzlo. Ten totiž jako trenér Hradce ve dvou posledních sezónách sebral Slávii zásadní body, které jí nakonec chyběly k titulu. To samé bude chtít zopakovat z Plzní. No tak pokud kluci přijmou můj recept na Slávii, tak ta šance tu je. No.